Takže, tak tady je bojno. Musím, jdeme! Ach jo, hodina bojící. Jsme teroristi, musíme zabíjet. Víte, pes! A koukej, tak koukej. Vždycky pozdě, ne? Jo. Ano. Takže dneska ho musím zabít. Tam Ty, kdo nejsou pečupáci. Musíte zabít. Koukat na značky, jo? Koukat do značky. Tak. Koukej, kdo je pečupak, plně ona. Počkej. Pečop. Zapsáno. LPS. Co? Jo, má LPS. Další. Ona. LPS. Další. LPS. Další. On je šéfka. No, ona taky musí. LPS. LPS růžovým. Tak co děláš? Jsou LPS jdou tam, jo? Další. No, zbyla si? Jo. Co děláš? Už byli tady to, jo. A ty do něco LPS, co se stane? Žodě. Umřou. Ano. Ještě ne oni, ještě. LPS. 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 Teďka na řadě vy 4. Běž. A já jsem Ona už byla. Ne. Koukej, se dělala tady to. Tak jsem tady to udělala. LPS. Jo. Jsem pečupák. Jo, odkud? Tady nemáš ještě značku? Pojď se na chviličku, vyzkoušíme si tě potom. Ty taky. Já jsem pečupák. Jsem pečupák. Jo? Vypadá to, že ne. Takže, my se tam něco vysvětlí. Mně se tady ta práce líbí. Mně se tady ta práce líbí. Prostě tě vyvěty nás. Můžeš? Takže, ještě ne. Ona taky čeká. Takže, Suzy, Selena, Brian. Ana Gomez. A Jessica. Okamžitě padáka. Koukej. Jaký to bylo? Skvělý, jo. A koukej. A koukej, chudák. Ještě jenom je zakazka, potom uvidíš, jaký to je. Skvělé. Co se vlastně a koukej já. Skvělý. Jo. Ale mlč a nic neříkej. Ale dítěta se nemůžou, poté je napsáno. Dítě stop zakázán. Byla ona? Ne. Byla. Tak znovu. Ty jo. LPS. Ale děti tady nemůžou. Zákaz dětí napsáno. To ty vole, tak kraviny. No jo.
Můžou. No, tak co mám říct vám na to? Pochodem chod. Přestávku si dávají. Kde je moje dcerka? Víte, mohla být Nebo už dostala baterii, takže pokračování příště.